Square. Časem dospěli k naší soutěži ve sponzoru Rádia Frekvence 1. Máme za minutu a půl sedmé, takže máme dopravy na čase, abychom to pěkně odbavili. Takže nebudeme moc zdržovat. Právě teď vytáčejte a volejte na číslo 257 400 a 39, pokud si chcete společně z Rádia Frekvence 1 a také s týmem Bagíra pěkně zase soutěžit o vstupenky na Evropský pohár táčů v Mostě, který se jede už tento víkend. No a to samozřejmě všechno v čele s Davidem Vršeckým. Tak, koukám na monitor, tady mi to teda bliká o 106, stejně jako každý den. Tady je Aleš Valenta, Sportbar, Rádia Frekvence 1, slyšíme se. Dobrý, víš? Dobrý, zdravíčko, to je nějaká výborná nálada. Já myslím, že jste to znal. No to víš, jo. Tak prosím tě, jenom se mi představ. Ano, jak se... Vašek ví? Vašek. Louny. Tak Vašku, bez zdržování mám pro tebe otázku. Současný nejlepší český jezdec v závodech táčů a dvojnásobný mistr Evropy David Vršecký je v aktuálním pořadí Evropského poháru kolikátý? Chceš možnosti? No, můžeš. Za A pátý, za B poslední. Pátý je správná odpověď, ano. Gratulujeme z Rádia Frekvence 1, získáváš vstupenky na Evropský pohár. Super. Také nabízí ještě dva vstupy do Bagíra VI zázemí týmu, což je absolutně neprodejná záležitost, kterou by si zvedl.